Tak teď se blížíme k hradu Švihov. Takhle vypadá. Tady je nějaký potok. Teď je Úslava. Ne, Úhlava. Asi Úhlava. Nevíme. Dál. Tady by se měla natáčet Popelka. Tady se natáčela Popelka. Hele, co tady je? Vodní hrad je asi na vodě, ne? Hele, tady je voda. To se dá pobejt. Koní. Takhle to tady vypadá. Ten hrad stojí na vodě teda. A nenatáčela se spíš tady Zlatovlávka? Čeho? Zlatovlávka? Popelka, jo. No, tady je takový strom. No, povoleno. Úhlava. Jo. Co? Kačenky, jo, tam máme chleba. Tady už je jenom pole. Končí tady ta voda. Tam dál už. To se dá obejít ten hrad. To vidíš, že tady máš všude tu cestu. Já bych spíš šla tam, jestli je otevřeno, se podívat. Není to otevřený. Tam se budeme podívat, jestli to je otevřený. A podle mého právě, že hlavní brána je z tamté strany. Ne, No, to určitě ne. co to je? Tady je taky nějaký stavení takový. Teď tam slyším lidi. No. Podle mého tam bude otevřeno. Jo, tam jsou lidi. Takže se podíváme, jestli je otevřeno. Vidíš, a teď to vlastně tady nahoře, tahle scéna, vidíš? Polka a princ. Daníček, ale to tady budeme 14. Nebudeme. Zavřeno je, víš? A jo, vlastně. Je tam Polka. Budeme koukat jako na Popelku. Takže je zavřeno. Tak jdeme dál.